Ach jo, já vás zdravím lidi a vítám vás u videa, které jste možná u mě na kanále vůbec nečekali. Ano, bude to reakční video, ale ne tak úplně reakční, protože jsem se rozhodl říct svůj názor na situaci ohledně kluka s kamením. Pokud nevíte, kdo to je, je to kluk, který si před několika lety, myslím si, že celkem už dávno, přišel hrát s kamením v pořadu Zdeňka Polreicha a v tu dobu vypadal jako celkem zvláštně, ale co si budeme povídat, byl to malý kluk a asi ještě nevěděl úplně, co od světa čekat, co od života čekat. Lidi si z něho dělali srandu, ale myslím si, že v dobrém slova smyslu, protože dělal takové blbosti. Kdo to neviděl, je to asi jedno, ale důležitá je současnost. Kluk s kamením totiž v současnosti působí jak na TikToku, tak i na YouTube. A do podvědomí lidí se nedávno dostal tím, že točil video s Fizim a potom prodával možná, nebo daroval jeho číslo a možná i čísla ostatních influencerů nebo lidí známých na internetu. Jestli to je pravda nebo ne, to je asi na každém z nás nebo z vás. To, že byly nějaké videa a fotky o tom, že prodával nebo daroval číslo Fiziho, to je pravda. To asi bohužel nikdo nedokáže říct, že to tak nebylo, protože prostě to tak bylo. I když se taky z toho snažil vymluvit, že to je fake, ale to je jedno. Dneska se tady nebudeme bavit úplně o Fizim, ani o Adamu Kajumim, ani o někom takovém, ale dneska se budeme bavit o téhle situaci, která nastala pár dní zpět, možná 2-3 dny. Nevím, protože nevím, kdy toto video vydávám. Co se stalo? No, kluk s kamením udělal velmi zvláštní věc, nebo možná ani ne tak přímo on, jako pár lidí z TikToku, takový ti známější, my se nechcou pořád dělat uvozovky, jo, ale známější lidi z TikToku, které můžete znát. Teď nevím, jak se jmenuje ten jeden, myslím, že tam byli tři kluci. Morkovec, Jazbis a ten třetí s takovýma dlouhýma vlasama, nespomenu si, jak se jmenoval. Pokud projíždíte TikTok a zejména For You, tak asi víte, že tito kluci jsou známí, taky v uvozovkách samozřejmě známí, hlavně kvůli Krtka, což je taky člověk, ze kterého si tam prakticky, nechci říkat ani dělají srandu, ale působí tak jako vtipně na veřejnosti, že to ty lidi začalo bavit, Krtka mají rádi a právě proto, díky tomu Krtkovi, se stali i tito kluci známými na TikToku, ale co si budeme povídat, na TikToku se může stát známý úplně kdokoliv. Třeba i ty. No a nevím. No a pár dní zpátky, než se tato kauzička, o které vám za chvilku řeknu, stala, tak právě tito kluci natočili s klukem s kamením nějaké video. Úplně normální, jo. A vypadalo to v pohodě, jakože se znají, že se baví, nic proti tomu nemám, já nemám nic proti nikomu, pokud si dělá tu věc, tu aktivitu jenom pro sebe a nezatahuje do toho ostatní lidi, kterých se to netýká, anebo potom bohužel týká, ale trošku ve špatném slova smyslu. Tito kluci si totiž asi řekli, že by byl super nápad trochu kluka s kamením a samozřejmě i je hypnout na tom TikToku a vymysleli si, že udělají fake bitku. Takovou jakoby bitku, tomu se asi ani nedá říkat bitka, protože to, co jsem viděl, to je absolutně jako scestné, ubohé, hloupé, dementní. A ano, to vám říkám já, král fejku a král videí, které prostě nikdy nedávaly smysl a byly fakt debilní, když to řeknu takhle, protože já si to uvědomuji, já to fakt vím, asi víte, že jsem byl i u podcastu, u Duka v podcastu a tam jsem to všechno řešil a tak dál, k tomu bych se úplně nerad vracel. Jenom chci říct, že s tímhle prostě absolutně nesouhlasím. Jestli jste to video náhodou neviděli, má jenom 20 sekund, tak se na něho právě teď můžete podívat. Je kluku s kamením, sdílíš nás teda nebo ne? Ne. Pojď prosím, já jsem vás sdílela. Taková blbá, já si nás sdílela. Jak to? Myslím, že nám to stačí. To je hrozný. Já si myslím, že... My jsem jeden takovou, to stačí. Abych nebyl zlej, tak odkaz na všechny materiály, na všechny videa budete mít dole v popisku, protože ještě by mě mohli potom nahlásit a co bych pak dělal. Ale k čemu bych se chtěl dostat? Já normálně věci, videa a tak dále nekomentuju, ale toto mi například přišlo velice vtipné. Prosím, znovu se detailně podívejte na tuto scénu. Můžete si všimnout, že ten kluk, ten Morkovec, fotka bude tady, abyste věděli, koho myslím, do něho jenom tak trošičku žduchnul, prakticky všichni tam do něho jenom tak trochu žduchli, a najednou ten Morkovec utíká. A co Morkovec řekl ve svém videu? Kopali jsme ho, dali jsme mu sem, někam, do oka, a frajer začal zdrhat.
a zdrnul nám, bohužel. No, takže tohle jsem musel komentovat a napsal jsem tento komentář, který právě tady vidíte. On mi na to odpověděl velice zajímavě, ale co asi čekat od takových lidí. Já nevím, já se tady nad tím musím trošku pobavit, protože, nebo už jsem se jako pobavil, nevím, nepřijde mi to úplně ani vtipné, možná ani hloupé, ale to zdaleka není všechno, co bych v tomhle videu chtěl řešit. Když se podíváte na to video, na celé, na to 20 sekundové a vidíte, jak ho tam strašně moc mlátili a kluk s kamením potom jako má pravé nebo levé, teda naopak, on to taky nezná ty strany, takže to je jedno. Oko úplně monokly, nemůže ho otevřít, jo, pak ho zase otvírá, prakticky vůbec neví, které oko, do kterého oka dostal. Co se vůbec děje, on jako podle mě vůbec neví. Ale to je asi jedno. Já si myslím, že tahle fake bitka by se dala udělat o hodně lépe. Já sám asi nejsem příkladem toho, že bych mohl říkat, jak dobře dělat fejky, ale už i Rady mi tady napsal, že už i bitka s písím byla lepší než tohle. Což Rady, pokud se na toto díváš náhodou, tak velmi cením. To asi už nedohledám, ale na TikToku jsem viděl i úryvek streamu, kde právě streamoval kluk s kamením s tím morkovcem a nadávali si sprostě, ale tak jako s takovým úsměvem, jo, jako ještě jednou tě uvidím a dostaneš znova, přijeď, přijeď, bla, bla, bla. Pane bože, když chcete, aby něco vypadalo real, tak to prosím vás udělejte. Jinak, další věc. On totiž sám kluk s kamením se přiznal k tomu, že to je fake v jednom videočetu na Instagramu nejspíš. Pokud ten videočet dohledám, tak ho tady taky hodím, takže se můžete podívat. Vy jste se domluvili s těma klukama? Jakože prostě, že pojedete, ty pojedeš jako za ním a že sfejkujete, jakože dostaneš přes držku, jako aby to mělo virál, aby na to zase reagoval Vláďa Duklok, teda Duklok, sereš? A tak prostě. No a šlo tam o to, že teda vlastně kluk s kamením všechno přiznal a já jsem se rozhodl toto video vlastně sdílet na svoje story. Proč jsem to udělal? Protože jsem prostě chtěl, aby lidi věděli, jak to je. Začal mi psát morkovec, začal mi psát kluk s kamením, začali mě označovat na storyčkách, že proč se do toho seru, co mi je do toho, ať to smažu, že takhle ta kauza nebude o ničem. Ano, ale když už chceš tu kauzu dělat, tak musíš počítat s tím, že pokud je to lehce zjistitelný fake, že to lidi prostě budou řešit. Tak jako nezlobte se na mě, kluci, ale musíte to dělat pořádně. Co bylo nejvtipnější, bylo potom to, že kluk s kamením ve svém storyčku, které bohužel už tady nedohledám, protože už je to asi den nebo dva zpátky, řekl, že mi přeje všechno nejlepší, jak ke svátku, který jsem měl, tak i k tomu, že nevím, prostě jak mi to vyjde s Verčou, i když vůbec nevím proč, když už 3 měsíce s ní nejsem, ale opět, to je asi trošku něco jiného. To nejdůležitější, co jsem v tomhle videu chtěl říct, není ani tak reagovat na tu bitku nebo na toho kluka s kamením, ale popíšu vám ještě jeden příběh, který se stal. Zrovna jsem byl s Dankem venku, kterého můžete znát z některých videí, ale opět tohle není podstatné, jenom se chci trošku do toho příběhu jakoby zpátky dostat, protože jsem Danka odprovázel na zastávku a potom už si tak kráčím směle domů a najednou mi volá neznámé číslo. Já sice moc neznámé čísla neberu, ale tentokrát jsem udělal výjimku. Říkám prosím a najednou se tam ozve. No nazdar. Říkám, kdo volá? Tady kluk s kamením. Ne, že by se představil jménem jako Ondra Intermüller nebo Untermüller, nebo jak se to čte. On prostě kluk s kamením. Chápu, je to jeho přezdívka, všichni ho pod tou přezdívkou znají. A začal mi říkat něco ve smyslu, proč to dělám, proč se do toho teda seru. A v tu dobu jsem vůbec neuvažoval, jako kde vzal vlastně moje číslo, jo? Ale to je jedno. A o tom asi za chvilku. Proč se teda do toho štvu, proč to sdílím, proč to nenechám tak, že o tom vůbec nic nevím. Tak jsem mu jenom řekl něco ve smyslu, že prostě proč bych to nemohl sdílet? Když je hloupý, tak prostě já to nemyslím zle, že by byl přímo hloupý ten kluk, ale prostě vystupuje tak na tom internetu hloupě. Ale jak znova říkám, já taky. A o tom jsme si i bavili v tom hovoru. On mi řekl, že taky dělám fejky. Říkám, já vím, ale já to dělám s tím, že vím, že to bude kontroverzní. Vždycky jsem to tak dělal. A snažil jsem se, aby to trošku aspoň vypadalo real. A ne tak, že mi někdo dá ránu do ramena a já si budu potom chladit oko. Tak jako kde to jsme. A to nejdůležitější, co mi v tom hovoru řekl, bylo to, že to je kampaň. Že to je velká kampaň, která má něčemu pomoct, vůbec jsem se nedozvěděl čemu. A když jsem se ho teda zeptal, nebo když jsem mu teda řekl, že sám přece v tom videočetu prozradil, že to je fake, co si myslíte, že mi na to řekl? Nic. Jenom se vymlouval, okecával a odcházel od toho tématu úplně k jinému tématu. Takže možná tohle bylo trošku zmatené, protože já sám nemám nějak ty poznámky, co bych chtěl říct, ale tohle bylo to nejdůležitější. Potom jsem na Instagram ještě dal toto storyčko,
kde jsem to tak jako vzal trošku ze srandou, trošku s jokem, že vlastně doufám, že pokud náhodou kluk s kamením, který sehnal moje číslo, ho bude prodávat, tak aspoň ať dostanu 80% ze zisku. Což doufám, že se nestane. A kde teda na to číslo přišel, možná se ptáte. Teď si nejsem jistý, jestli to psal na storyčko nebo přímo mě do chatu, ale dozvěděl jsem se, že existuje prý nějaká velká skupina v čele s Jakubem Jírou, se speakerem. Taky nevím, jestli je to pravda, takže říkám jenom to, co jsem viděl. A že se tam prý obchoduje s těmito čísly, nebo možná ne jako obchoduje za peníze, ale že se to tam prostě vyměňuje. A kluk s kamením, když samozřejmě dostane číslo někoho známého, nějakého influencera, tak musí využít příležitosti a hned musí volat. Možná si ještě říkáte, jestli to nebyl fake Ondra, nebo jako kluk s kamením nebyl, ten jeho hlas jsem samozřejmě poznal moc dobře a než jsem si to uvědomil, tak... ten hovor už skončil, jo? Takže ten hovor netrval nějak dlouho. Tohle nebylo nějak dlouhé video, já jsem se tady jenom chtěl k tomu vyjádřit, protože nejsem si úplně jistý, jestli někdo z reakčních kanálů, jako například Rady nebo Stay, nebo kdokoliv jiný, se k tomuto tématu bude vyjadřovat, protože si nemyslím, že to bude mít nějaký úplně extra hype. Mám na mysli tu bitku a věci s tímhle spojené. Ale pokud jo, tak kluci, udělejte to co nejlíp, ať už tento kluk prostě tyhle věci nedělá, on prostě se žene z jednoho problému do druhého. Ano, už asi po desáté, já jsem to taky dělal, ale už se snažím být trošku víc normálnější, i když u mě to asi úplně nejde. Pro dnešní video to teda bude úplně všechno. Já budu rád, pokud mi napíšete váš jakýkoliv názor dolů do komentářů. Doufám, že jste video dokoukali do konce, že to nebylo úplně hodně nudné, protože toto video fakt bude asi kratší, než bývají má videa obvykle. Ale doufám, že bude mít aspoň nad 8 minut. A to je všechno. Dej mi like, pokud se ti dnešní video líbilo, dislike, pokud se ti nelíbilo, to nějak snad pochopím. Ale pokud se ti video líbilo opravdu hodně, tak ho můžeš sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mi ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra Vlček. Já jsem si přišel hrát s kamením. A u dalšího videa zase čau.